Tak, měl být milion prostřihů, jakože čištění zubů a takovýhle věci. Nestíhám, zaspal jsem. 8.25, 8.30 jsem měl být už jinde na lokaci. Jedeme. Zdar, Pedro. Něčo, kámo. O, jak je dneska? Je dneska teplo, jde to dobře. Jsem celkem spokojený, kámo. Nice. Mrzlím. Přijelo jídlo a první toho je Martina. Jasně. Řekni nám, jak probíhá natáčení. OK, nemáme žárovku, nebo máme žárovku, ale příliš velkou. A je státní svátek, tudíž je všude zavřeno, takže jsme docela nahraní. Nejsme, protože jako produkce musíš mít backdoors, takže máme druhou lampičku. Sice vypadá jinak, ale máme. Fakt? Akorát, no, snad nebude vadit, že prostě vypadá jinak, no. Mám napisal backstage, ale víš co, kámo, máš chybu jako youtuber, jsem dělal. Povídej. Nechal si hrát v pozadí track, který ti plebnou. Ajajaj, to jsou ty začátky. Takže tak, kámo, nic ti k tomu neřekne. Děkuju mnohokrát. Jsme na další lokaci. A já mám momentálně večeři. Jinak jdeme natáčet další část. Dobrou chuť. Děkuji. Udrž hobo! Aha. Mě poslechnu, ty vole, tak vole. To je ona. Tak seš hodnej. Ty vole, drž hobu. Hej! Hej! Stačí! Řekl jsem, že stačí! Do p***a! Bez elektřiny seš f***y, viď? Vyhrál jsem, mám poslední slovo. Tak já nevím, kámo. Už mě to nebaví, už mám hlad. Ani mě.